Frenštát pod Radhoštěm má novou vyhlášku, která od 15. července zakazuje až na výjimky používání zábavné pyrotechniky a zcela zakazuje vypouštění lampionů štěstí. Na svém červnovém zasedání to odsouhlasili zastupitelé města. V souvislosti s měnícími se klimatickými podmínkami, vlastně, které nastávají, a s umístěním Frenštátu pod Radhoštěm, který vlastně je obklopen vrstevcem hor, sledujeme nějakým způsobem regulovat případné možné rizika požáru. Přelom roku budou moci frenštáčané slavit i s ohňostroji. Zákaz používání pyrotechniky se nevztahuje na dny 1. ledna a 31. prosince každého roku. Můj názor je ten, že bychom mohli regulovat pouze lampiony, protože pořádání ohňostrojů je podle mě právem občana, je to v podstatě, když to zrušíme, tak je to omezování občanských svobod. Nová vyhláška nereguluje použití menších pyrotechnických výrobků, jako jsou prskavky, různé narozeninové fontány, bouchací kuličky, praskací provázky a další. Samozřejmě především takzvané lampiony štěstí. V letních měsících je to obrovské nebezpečí při požárech lesa. To samozřejmě si myslím, že všichni chápou. Ty dělobuchy jsou tady domácí zvířata, samozřejmě pro ně to je velmi nebezpečné, takže já si myslím, že určitě všichni musí pochopit, že jsme se rozhodli tak, jak jsme se rozhodli. Nová vyhláška vstupuje v platnost 15. července. Její porušení může vymáhat odbor přestupků městského úřadu.